Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska vám budu vyprávět příběh, který se skutečně stal u nás v Českých Budějovicích. Můžete mi opravdu věřit, že minule se za mnou chodilo několik lidí a říkali, hele, fakt se to stalo, jo, fakt se to stalo. Věřte tomu, čili říkám to teď rovnou od začátku, skutečně se to stalo. Možná jste to slyšeli jako vtip, ale je to pravda. Vyprávěl mi to můj kamarád, on dost kouří, jo, ale kouří mariánku, jo. A stal se mu takovej příběh. Jel si svým favoritem a dostal chuť na toho jointa. Tak ho vytáhl, zapálil, dvakrát zatáhl, hele, a teď mi to vyprávěl a povídá, ty vole, najednou koukám policajti, jo, tak jsem to takhle típnul o rifle, tak jsem to schoval a jsem tam k ním dojel, oni mě zastavili a jsem tam hrabal, takhle papíry jsem hledal a on říkal, ne, v pořádku, nehledejte doklady. Kdybychom od vás něco potřebovali, víte, ono, za 2 hodiny je v televizi fotbal a nám už skončila služba, nám tady zdechlo auto a naši servizáci přijedou až za 1,5 hodiny. A my bychom to s kolegou rádi viděli, tak vás chceme jenom poprosit, jestli byste nás takhle neotáhl na služebnu. Ten kus to je asi 15 kilometrů. A on povedal, jasně, si to tam zahákněte v klidu, to je v pohodě. Tak se mu tam zahákli na to tažní zařízení, on s nima pomalu vyjel. A jedou. Jemu za chvíli otrnulo, že jo, policajti kámoši. Tak vytáhl toho jointa, zapálil ho a teď nám to vyprávěl asi takhle. Tak kouřím, hele, dojedu ho. A už se mi tak jako fajn pěkně jede. Když se podívám do zrcátka, ty vole, jdou po mně. Podřadil plnej plyn a teď rval toho favorita, co to jde. Ono to tam je takhle trochu z kopce. Povídám, já jel 120, ty oni za mnou jak přibitý. Nemáme se jich zbavit. A dole, takhle, když ta zatáčka, takhle dlouhý, takhle pomalá zatáčka a dole je téčko křižovatka, dá se doprava doleva. A ona povídá, hele, dorval jsem to v té křižovatce a teď jak to znám z těch filmů, jo. Blinker doleva. Lehce jsem přibrzdil a prát ho doprava. Na to oni nemohli vůbec reagovat, jo. V té oktávce, takže to vzali rovně. Ale reagovalo na to lano, jo. Takže s ním škubli, přetrhli to a ten spadnul takhle doprava do příkopu. Tak nalevo leželi policajti, napravo byl on. Ty policajti k němu přiběhli a on jim povídá, já jsem to neřídil. Já toho kluka tamhle stopnul nahoře, já jsem jenom stopář. Ten někam utek, ten řidič. A ten jeden policajt a tomu druhému, a to je fakt, hele. Ten, co nás nabíral, ten neměl tak krvavý triko. No ale prozradilo ho to, že byl připoutaný na místě řidiče. Nečekejte nic světoborného, no. Dostal obrovskou pokutu a sebrali mu papíry, no. Ale jedno poučení bych v tom našel. Nikdy nepodceňuj policii České republiky, byť by si ji měl na háku.